Zdravím všechny, jsem Mark Fox z Amazing Prophecy na YouTube kanále Forever Free Ministries. Usínáte dřív, než chce Bůh, abyste usnuli? Trávíte jednu třetinu svého života spaním nebo přibližně 8 hodin spánku každou noc? Opravdu neexistuje nic lepšího než dobrý noční spánek, když se dobře vyspíte a probudíte svěží. Existuje však špatný zvyk, který má většina lidí, když jdou do postele, aniž by byli připraveni. Ty a já potřebujeme více než pohodlnou postel a pohodlný polštář pro dobrý odpočinek v noci. Někdy se nám však může opravdu stát, že nemůžeme usnout, a to kvůli myšlenkám, které dostihnou naši mysl. Myšlenky nás mohou trápit. Častokrát součet myšlenek, které jsme měli během dne, ovlivní kvalitu našeho nočního spánku. Odpovědně říkám, nejsem doktor. Jsem kazatel přinášející pravdu, která může mít vliv na váš praktický život. Takže na to bych měl v tomto videu poukázat. Na 5 věcí, které byste nikdy neměli dělat předtím, než půjdete spát, a jsou přímo z Bible. Zůstaňte na příjmu. Nikdy nedělej těchto 5 věcí dříve, než půjdeš v noci spát. Je obecně prospěšné, když spíte celou noc. Jenže někdo trpí nespavostí. Někteří mívají noční můry. Věděli jste, že váš mozek se obnovuje a restartuje během spaní? Takže proto, když se probudíme, tak se cítíme mentálně svěží. Jaké jsou jasné znaky strádání spánku? Za prvé, potíže s myšlením. Za druhé, nedostatek koncentrace a soustředění. Za třetí, potíže s bdělostí. Za čtvrté, deprese. Za páté, stres a úzkost. Za šesté, podlíte červené oči. Za sedmé, nadměrné zívání. Je těžké zůstat vzhůru, ospalost. Problém si něco zapamatovat. Větší náchylnost k nemocem, jako je chřipka, vysoký krevní tlak, podrážděnost, výkyvy nálad, cukrovka, větší předpoklady k infarktu nebo k mrtvičce. Takže my potřebujeme a je důležité mít dobrý noční spánek. Říká se, že hodiny spánku před půlnocí mají dvakrát větší hodnotu než ty po půlnoci. A také se říká, že pravidelný čas, kdy jdeme spát, je nezbytný pro dobrý noční spánek. Můžete si přečíst vše, co způsobuje nedostatek spánku ve vašem těle. Nestihnu to vše s vámi projít, ale můžete si to třeba vyhledat online a udělat malý průzkum na internetu. V tomto videu to nestihnu, ale opravdu to má vliv na nervový systém, na váš imunitní systém, dýchání, zažívání, kardiovaskulární systém, endokrinní systém. Je zde napsáno, jak tomu máme předcházet. Posuneme se dál. 5 věcí, které nikdy nedělejte předtím, než půjdete v noci spát. Za prvé, nikdy nechoďte dříve do postele, aniž byste strávili nějaký čas přemýšlením nad Ježíšem v komunikaci s Bohem, v modlitbě a v rozjímání. Když ležím na lůžku, na tebe pamatuji, při nočním bdění o tobě přemýšlím. Takže nikdy nezapomeňte přemýšlet o Ježíši předtím, než půjdete spát. Nedělejte to. Nikdy, nikdy nezapomeňte na Ježíše předtím, než půjdete do postele. Raději, když ležím na lůžku, na tebe pamatuji, při nočním bdění o tobě přemýšlím. Takže když potom usínáte, nebo třeba hodinu před spaním přemýšlíte o Ježíši, přemýšlejte o jeho slově. Žalm 63:7. Můžeme si přečíst Deuteronomium 6. kapitolu, ať jsou tato slova, která ti dnes přikazují, ve tvém srdci. Opakuj je svým synům, mluv o nich, když pobýváš ve svém domě. I když chodíš po cestě, když ležíš, i když vstáváš. Co se tady říká? Přemýšlej a mluv o Ježíši, když uléháš a když vstáváš. Večer i ráno. Přivaž je jako znamení na ruku. Jinými slovy, nezapomeň na Ježíše ani ráno, ani večer. Ať jsou značkou mezi tvýma očima. Napiš je na veřeje svého domu a na své brány. Deuteronomium 6, 6-9. Jinak řečeno, přemýšlej o Ježíši také během dne, ale obzvlášť, když se probouzíš. Jako se zpívá v písni, dej
Dej mi Ježíše, kež by byla naší hymnou. Je to krásná píseň. Samuel byl ještě malý chlapec, když uslyšel hlas a myslel si, že ho volá Eli. A Eli řekl, ne, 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 to tě volá Bůh. A tak může Bůh stát a volat k tobě jako k Samueli. Samuel mu odpověděl, mluv, tvůj služebník slyší. Kdy se to stalo? V noci. Kde se to stalo? Stalo se to v chrámu. Bylo to v noci, když byl v posteli. A také věřím, že když ležíme v noci, tak Bůh může vést i nás, když chce s námi mluvit. Bůh chce mluvit k našemu srdci v noci i zvláštním způsobem. Nad čím přemýšlíme, když uleháme v posteli? Pohleďte, jakou lásku nám Otec dal, abychom byli nazváni Božími dětmi a také jimi jsme. Proto nás svět nezná, neboť nepoznal Jeho. Náš svět teď čelí impozantní výzvě. Právě nyní se náš svět nachází ve velkých problémech. Proto když ulehneme, zaměřme se na Ježíšovu lásku. Přemýšlím nad osobní Boží láskou, kterou k tobě má. Zadívej se na krásu Ježíšova charakteru. Přemýšlej o Ježíšově životě a jeho smrti za tebe. Zaměř své závěrečné myšlenky dne na Ježíše. On je naším majákem. Ježíš je naše útočiště. Za druhé, ujisti se, že tvé srdce je v souladu s Bohem. Nikdy na to nezapomeň předtím, než půjdeš spát. Nikdy nejdi do postele dřív, než si budeš jistý, jak jsi na tom s Bohem. Lidé dnes dělají fatální chybu, když jdou spát a nemají vše v pořádku s Bohem. Přemýšlím nad Jonášem, když utíkal pryč od Boha. Usnul na lodi, která mířila do Taršíše. Když byl uprostřed zuřivé bouře, spal, ale neměl vše v pořádku s Bohem. Proto nechoďte nikdy spát dříve, než prozkoumáte své srdce a nevyznáte své hříchy. David řekl v Žalmu 139, 23 až 24. Vyspituj mě, Bože, a poznej mé srdce, zkoumej mě a poznej mé myšlení a pohleď, není-li ve mně cesta trápení. Veď mé myšlenky a mé činy, veď mé rozjímání. A veď mě cestou věčnosti. Žalm 139. Je duchovně velmi nebezpečné a riskantní a velmi pošetilé jít spát, aniž bychom neprozkoumali své srdce a prosili za jakýkoliv hřích, který potřebujeme vyznat. Nikdy nejděte do postele, aniž byste vyznali všechny své hříchy. Bůh je připraven ti odpustit. Nehemiáš 9.17, Žálm 86.5. Je připraven odpustit. 1. Janova 2.1. Moje dítky, toto vám píši, abyste nezhřešili. A jestliže by někdo zhřešil, máme u Otce zastánce. Špatné svědomí vás v noci může držet vzhůru. Může se to stát. Jestliže své hříchy vyznáváme, on je věrný a spravedlivý, aby nám hříchy odpustil a očistil nás od každé nepravosti. 1. Janův 1.9. Nikdy nechoďte spát s tím, že v budoucnu můžete překonat hřích zítra nebo další den, příští týden, někdy v budoucnu. Ne, ne, ne. Nechlub se zítřejším dnem, neboť nevíš, co den přinese. Přísloví 27.1. Nikdy nechoďte spát, když jste na někoho naštvaní. Ne, ne, ne. Nechceme, aby jsme si uchovali zlost, nepřátelství, nelibost nebo pomstu. Ne, ne. Ve svém rozčílení nehřešte. Na lůžku máte udělat co? Utíšit se. Poslechněte hlas Ducha Svatého, který k vám promlouvá. Mám o tom video ohledně hlasu Božího. A poslechněte hlas Boží, Žalm 4.5. Nehněvejte se a nehřešte, slunce ať nezapadá nad vaším hněvem. Toto se píše v knize Efeským, to píše apoštol Pavel. A nezarmucujte Ducha Svatého Božího, jimž jste byli zapečetěni ke dní vykoupení. Všechna hořkost, zuřivost, hněv, křik a rouhání, ať jsou od vás odňaty zároveň se vší špatností. Buďte k sobě navzájem laskaví, milosrdní a odpouštějte si navzájem, jako i Bůh v Kristu odpustil vám. Efeským 4, 26 až 32. Když jsme tedy byli ospravedlněni z víry, máme pokoj s Bohem. Máme pravdu s Bohem skrze našeho Pána Ježíše Krista. Římanům 5.1.
Požádej Ježíše a on ti pomůže. Když ulehneš, nebudeš se strachovat. Lehneš si a tvůj spánek bude příjemný. Přísloví 3:24. Za třetí. Měj vděčné srdce k Bohu. Nechoď spát nevděčný. Ne. Nikdy nechoď do postele, aniž by si poděkoval za všechno, co pro tebe udělal ten den. Bible velmi jasně říká v žalmu, večer, ráno a v poledne se budu modlit a hlasitě volat a on uslyší můj hlas. Žalm 55, verš 22. Pokoj Kristův, ať rozhoduje ve vašich srdcích. K němu jste byli také povoláni v jednom těle. A buďte vděční. Kolosenským 3:15. Bible jasně říká, že usínání je časem pro rozvahu a vděčnost. Poslechněte si, co Bible říká. Ve dne Hospodin přikazuje svému milosrdenství a v noci, všimněte si, v noci je se mnou jeho píseň, modlitba k Bohu mého života. Žalm 42:9. Děkuji Pánu Ježíši za spásu, za odpuštění, za Ducha Svatého. Děkuji Ježíši za Ducha Svatého. Děkuji Ježíši za sílu. Děkuji Ježíši za nové srdce, čisté srdce. Děkuji Ježíši za tvé drahé zaslíbení a děkuji za Boží slovo. Děkuji Bohu za odpuštění a spasení. Děkuji Bohu, když jdeš do postele s vděčným srdcem. Za čtvrté. Odevzdej své břemena Bohu. Své trápení dej Bohu. Ano, nikdy nechoď do postele se starostí a dej své břímě Ježíši. Všichni nosíme břímě. Všechno to odevzdej Ježíši. Odevzdej mu všechno, co tě tíží. Marné je pro vás časně vstávat, pozdě usedat a jíst chleb trápení, vždyť Bůh dává svému milému spánek. Spánek v Ježíši. Lásku. Žalm 127, verš 2. Bible jasně hovoří, když byla bouřka a byli na Galilejském jezeře a životy učedníků byli v ohrožení, přišli k Ježíši, přistoupili k němu, vzbudili ho a řekli, mistře, mistře, hyneme. On vstal, pohrozil větru a přívalu vod. I ustali a nastal klid. Dívejte se na Ježíše. Ježíš vám chce dát klidné srdce, abyste zpomalili ve vašich myšlenkách. Ježíš vám chce dát klid a vyrovnanost. Klid v duši, ale musíme ho o to požádat. Pane, uspokoj mou duši, sklidni mé myšlenky. Dej skutečný odpočinek do mé mysli, do mého srdce. Jinými slovy, když si vezmeme polštář, nebo když uleháte na svůj polštář, ujistěte se, že jste vložili veškeré své těžkosti na Pána. Možná sebou často házíte a převrácíte se, nebo trpíte nespavostí. Nicméně, pokud se vzbudíte v noci s problémem, opět odevzdejte své těžkosti Pánu, zatímco ležíte na svém polštáři. Ležte a řekněte, Pane, vše ti chci odevzdat. Když půjdeme dál, tak v Bibli se píše, potom přišel k učedníkům a nalezl je spící i řekl Petrovi, to jste se mnou nemohli bdít jedinou hodinu? Takže oni v noci spali. Už spali, ale ještě nebyli připraveni ke spánku. Nejprve se měli pomodlit. Samozřejmě Ježíš nechtěl, ať spí, protože na Ježíše čekala zrada od Judáše Iškariotského, on jej měl předat tuto noc před soud a nakonec měl být ukřižován. Matouš 26:40. Takže poslouchejte, dříve než půjdete spát, věnujte nějaký čas modlitbě, odevzdejte své těžkosti Bohu. Uvrhni svou starost na Hospodina, on se o tebe postará, nedopustí, aby se spravedlivý na věky zhroutil. Žalm 55:23. Jak nádherný verš. Petr říká v 1. Petrově 5:7. Všechnu svou starost uvrhněte na něho, všechny starosti, všechny vaše obavy, neboť mu na vás záleží. Přestaňte. Uznejte, že já jsem Bůh, vyvyšený nad národy, vyvyšený nad zemí. Žalm 46:11.
Ježíš řekl, pojďte ke mně všichni, kteří těžce pracujete a jste přetížení, a já vám dám odpočinek. Vezměte na sebe mého a učte se ode mne, neboť jsem tichý a pokorný v srdci a naleznete odpočinutí svým duším. Vždyť mého je příjemné a mé břemeno je lehké. Tak dříve, než půjdete do postele, přijměte duchovní a emoční odpočinek v Kristu. O nic nebuďte úzkostliví, říká Pavel, ale ve všem oznamujte Bohu své žádosti v modlitbě a prosbě s děkováním. A pokoj Boží, který převyšuje všechno porozumění, bude střežit vaše srdce a vaše myšlenky v Kristu Ježíši. Filipenským 4, 6 až 7. Máte obavy o své finance, problémy s penězi? Odevzdejte to Ježíši. Bojíte se o své zdraví? Odevzdejte to Ježíši. Máte problémy v manželství? Řekněte to Ježíši. Máte obavy o svou rodinu, o vaše děti? Řekněte to Ježíši. O práci, školu, závislosti, provinění, jakýkoliv hřích? Všechno to odevzdejte Ježíši. Konečně, bratři, přemýšlejte o všem tom, co je pravdivé, ušlechtilé, spravedlivé, čisté, milé, co má dobrou pověst, jestli je nějaká ctnost a jestli je nějaká chvála. Přemýšlej nad těmito věcmi. Zaměř se na takovéto věci. Zkrátka, když vezmete ten svůj polštář v noci, nechoďte do postele s myšlenkami nad negativními věcmi, ale přemýšlejte pozitivně s myšlenkami založenými na slově Božím. Takže když si v noci vezmeme doma ten svůj polštář, zaměřte se na slovo Boží. Přemýšlejte nad radostnými myšlenkami, zdravými myšlenkami, svatými myšlenkami. Vaše myšlení ovlivňuje vaše spaní. Vaše přemýšlení je vaše spaní. Vaše myšlenky vám pomohou spát. Žádejte Ježíše o pomoc. Neboť toto řekl panovník Hospodin, svatý Izraele. V návratu a klidu budete zachráněni, v utišení a v důvěře bude vaše síla. V utišení. Utišení přichází skrze Ducha Svatého, skrze Boží slovo a jeho zaslíbení. A v důvěře bude vaše síla. Bude vaše co? Bude vaše síla. Izajáš 30:15. Jak nádherné. Izajáš 26:3. Mysl upevněnou v tobě budeš střežit dokonalým pokojem, protože tobě důvěřuje. Izajáš 26:3. Víte, to je pravda. Někdy můžeme mít nespavost jako apoštol Pavel. To může být v souladu s tím, o čem jsem mluvil. Někdy, když nemůžete spát, tak vás Bůh může volat k modlitbě a to je v pořádku. To je v pořádku. Ježíš strávil celé noci na modlitbách, 2. Korinským 11:27 a kapitola 6. verš 5. Ano, někdy může nastat taková situace. Občas nás může potkat nespavost. Věnujme tento čas modlitbě. Za páté, důvěra v Boží ochranu. Ano, přesně tak. Zítřek nemusí být pro nás jistý. My nemáme garantovaný zítřek, proto musíme hledat jeho Boží ochranu. Ježíš řekl, ve světě máte soužení, ale buďte dobré mysli, já jsem přemohl svět. Podle Jana 16:33. Víte, někteří lidé dnes můžou čelit tornádům, ohňům, záplavám, tsunami a tak dále. Nikdy nevíme, co se odehraje přes noc. Proto se potřebujeme ptát Boha, Pane, prosíme, ať se nic nestane, jen pokud to bude tvá vůle. Ano, strážce Izraele nedříme a nespí. Ty možná spíš, ale Bůh v noci bdí. Moje maminka mě učila, že Bůh v noci bdí. Žalm 121, verš 4. Děkuji mé mamince za tato slova. V pokoji budu uléhat i spát. Hospodine, ty sám mi připravuješ bezpečné bydlení. Žalm 4:9. A já jim dávám život věčný. Nezahynou na věčnost a nikdo je nevytrhne z mé ruky. Můj otec, který mi je dal, je větší nade všechny a nikdo je nemůže vytrhnout z ruky mého otce.
Děkujeme Pánu za jeho dobro a jeho laskavost. Když jdete spát, obklopte se pozitivními myšlenkami. Mějte pozitivní myšlení. Ano, ano, ano. Ať je Pán Bůh s vámi a nechte Ježíše, ať přijde k vám, ať vás posílí. Chci vás vyzvat právě teď, ať řeknete: Ježíši, pomoz mi spát v noci. Ježíši, dej mi v noci odpočinek. Ano, udělejte to. Napište to. Ježíši, pomoz mi lépe usnout. Ježíši, pomoz mi, abych měl vše s tebou v pořádku. Ježíši, vlož mi klid do duše. Ježíši, osvoboď mne od mých vin. Ježíši, pomoz mi dát vše s tebou do pořádku. Dej mi vděčné srdce, drahý Ježíši. A on to udělá. Můžete nám zavolat, číslo uvidíte na titulku. Můžete psát, můžete volat. Číslo uvidíte na obrazovce v titulku. Zavolejte, dejte nám vědět, jak pro vás můžeme být požehnáním. Chceme se za vás modlit. Můžeme se společně modlit s vámi. Můžeme vám poslat odkaz na biblické kurzy zdarma, které vám pomůžou lépe poznat Bibli. Proroctví a více toho ze studia, které je na našem kanálu. Ježíš tě miluje. Ježíš se o tebe stará. Přemýšlejte nad těmito věcmi, než půjdete spát. Teď bych byl rád, kdybyste reagovali v komentářích, až přestane naše vysílání a bude pokračovat jen hudba. Můžete reagovat, když si to opět znovu pustíte. Můžete reagovat a podívat se. Můžete reagovat a odpovídat. Napište váš názor dolů. Chcete, aby vám Ježíš dal dobrý spánek? Napište komentář. Chtěli byste být pokřtěni? Napište město, odkud jste. Třeba si přejete být pokřtěni. Můžete nám napsat. Můžete nám poslat e-mail. Můžete zavolat, rádi vám pomůžeme ke křtu. Pokud bydlíte tady v Dallasu, tak vás můžeme tady pokřtít. Někteří už se na to ptají. Jsem ochoten přijet i do blízkých měst v našem okolí a dohodnout se na křtu u vás. Můžeme zhodnotit všechny možnosti. Křest ve jménu Otce, Syna a Ducha Svatého. Nebo si najděte blízký sbor. Můžeme vám pomoct najít shromáždění, které zachovává sedmý den sobotu ve vaší oblasti a je jedno, jestli to je v Evropě, v Kanadě, v Anglii, Africe, Indii, na Filipínách. Můžeme vám pomoct najít sbor, který učí to, co náš kanál. Taky si můžete vyžádat knihy, které o tom mluví, stačí napsat. Ochotné dárce miluje Bůh. Bible říká, ten, kdo dává štědře, štědře dostává. Zůstaňte s námi tento měsíc, pokud vás k tomu Bůh vede. Pomodleme se. Otče v nebi, modlím se za každého našeho diváka, za všechny odběratele, za všechny ty, kteří natrefili na naše video. Modlím se, drahý Pane, aby náš kanál Amazing Prophecies mohl být požehnáním pro všechny, kteří se zapíšou a klikli na zvoneček, aby mohli být informováni. Požehnej všem těmto křesťanům, požehnej tyto křesťanské videa, které jsou založené na biblickém základě. Prosím tě, abychom byli připraveni vidět Ježíše v oblacích s pohledem upřeným na Ježíše. Pane, ty jsi řekl ve svém slově, hle, beránek Boží, který snímá hřích světa, Jan 1.29. Pomoz nám vidět Ježíše, za to se modlím v Ježíšově jménu. Amen. Jmenuji se Mark Fox, loučím se a pamatujte si, Ježíš vám může pomoci mít dobrý noční spánek. Bůh vám žehnej.